Tak se zase zpátky a budeme pokračovat teda v programu dál a dnešní přednáška bude, teď se trochu jako posuneme v čase a asi před necelým týdnem vyšla nový release, finální release OpenVRT 14.07. To není číslo verze, to je prostě rok a měsíc, kdy to vyšlo. Jo. To je takový jako Ubuntu, že prostě se zvyšují čísla verze, aniž by se muselo nutně něco změnit v tom systému, prostě jenom s každým letopočtem se přidá na verzi, ale a 14.07, tedy vyšel první release kandidáta, teď zhruba před týdnem vyšla finální verze. OpenVRT distribuce s kódovým jménem Barrier Breaker, což je právě shodou okolností přesně ta vývojová větev, ze které se před zhruba rokem a něco oddělil Turis, a která se teďka v tom Turisu vyvíjí tak jako trochu jinou cestou, takže pokud máte třeba doma Turis, tak to, co tady budu říkat, tak neplatí úplně pro všechno, ale jsou tam nějaké podobnosti. Jo, tak zase taková ta povinná prezentace, že jsem ze Sdružení CESnet. Sdružení CESnet provozuje národní síť vědy a výzkumu, tak páteřní síť vypadá nějak tak, jak vidíte na tom obrázku, ale nejsme jenom poskytovatel, jsme i nějaká komunita akademických sítí, takže poskytujeme služby jako EduRoam, EduID, jednotná identita, jednotná Wi-Fi síť po celém světě, máme forenzní laboratoř, máme bezpečnostní tým CESnet CERC, máme datová úložiště, kde třeba členové akademické obce můžou dostat 100 giga na službě, která se jmenuje OwnCloud, jestli možná znáte. A máme třeba metacentrum, což je vlastně výpočetní klastr. Tak, novinky v Barrier Breakeru. Tak, co tam je zhruba tak jako nového, co jsem víceméně vypích z těch poznámek o vydání. Je tam nový správce procesů procd, napsaný v jazyce C, tak trochu připomíná systém D. Ale je to zase uděláno s ohledem na dejme tomu zrychlení, hlavně lepší zprávu, protože ty shellové skripty jsou fajn, ale jakmile začnete řešit všechny postranní příklady, tak se začnou být příliš komplexní a když už ten skript má 20-30 kilobajtů, tak už je otázka, jako jestli to je to nejvhodnější programovací jazyk. Nicméně ty vlastní spouštěcí skripty pro spouštění jednotlivých služeb jsou stále shellové. Přepsáno do C bylo jenom to jádro těch funkcí, které ovládá spouštět jednotlivé skripty, které spouští ty služby. Takže možnost konfigurace zůstala v podstatě nezměněná a normálně si toho nevšimnete, ale je to tam. Čeho už si možná všimnete je novinka NetEFD nebo NetEFD jako démon starající se o síťová rozhraní, tak byl už předchozím vydáním, ale teďka jsou jeho pravomoci rozšířeny i o bezdrátové sítě, takže už dřív tam byla se dlouhá shellová knihovna shellových skriptů, teďka už se to všecko děje v rámci NetEFD. A o něm si budeme hodně mluvit, protože v něm byla taky spousta změn, co se týče toho IPv6 nebo IPv6. Je tam taky nový správce file systému, opět v C-čku napsaný, jmenuje se blok, takže blok info, blok mount a tak podobně pro připojení a odpojování file systému, když zatočíte flešku a tak podobně. Nová zajímavá věc, o které se málo ví, málo mluví a je poměrně málo dokumentovaná, čímž ostatně trpí celý ten projekt v podstatě na všech místech, tak je funkce snapshot, což má sloužit jako taková alternativa k tomu overlay z JFFS, tak jak jsem ho popisoval před chvílí. Snapshot umožňuje ukládat stav toho routeru a následně se k němu vracet. A v praxi je to realizováno tak, že zůstává ten základní systém squash fs, ale najednou místo toho JFFS tomu overlayi, v tom prostoru, v té flešky, jsou vlastně je série tar archivů, které zapisují jednotlivé snapshoty toho systému
A při tom běhu ten systém funguje přesně jako Live CD, to znamená, že ten overlay má v rámce v tom PFS, jo, a takže vy vlastně nabudujete základního systému a následně se vám do rámky rozbalí ty snapshoty, které máte v tom zbytku paměti. Takže má to větší náročnost na rámku, ale zase máte možnost, je to určeno speciálně pro taková nasazení, kde je prostě více stejných routerů a chcete nějakým způsobem jim vždycky zmrazit tu funkční aktuální konfiguraci, aby bylo možné se vždycky do toho funkčního stavu třeba vrátit vypnutím a zapnutím toho routeru nebo restartem. Takže jenomže taková možnost tam je, je o tom jeden článek na Wiki OpenWrt a ovládá se to teda utilitou, která se jmenuje Snapshot. Je tam taky podpora DNS validace, ale jak tam mám ten smajlík, bohužel, tím se myslí podpora v démonu DNS Mask, což je ten výchozí démon, který tam je nainstalován jako DHCP server a DNS forwarder. A tenhle jeho vývojáři do něj zavedli i DNSSEC validaci a ta se tam dá při kompilaci zapnout. Myslím, že to v té základní konfiguraci není ovšem, ale bohužel jako nemám úplně velkou důvěru k tomu, že ta validace funguje dobře. Ona pravděpodobně jako určitě bude lepší než nic, ale podle těch testů, které jsem dělal přinejmenším, když vyšla ta DNSSEC validace, ta novinka v tom DNS masku, tak podle těch testů, které jsem dělal, to vypadá, že to rozhodně ty výsledky nebyly stejné jako validace u Unboundu nebo u Binda, ale zase co se týče z hlediska uživatelského komfortu, tak možná dobrá zpráva je, že je to benevolentnější. To znamená, že to zvaliduje i něco, co by to správně zvalidovat nemělo, což z hlediska bezpečnosti asi není dobře, ale z druhou stranu z hlediska použitelnosti můžeme to brát tak, že je to DNSS, který vám možná někdy pomůže, ale zase vám nebude jako obtěžovat život. Jo. Jo, takže samozřejmě pokud chcete pořádnou DNSSEC validaci, nainstalujete Unbound, ale můžete riskovat, že se to taky rozbije a uživatelé Turisu by vám mohli vyprávět. Co je vlastně hlavním tématem téhle přednášky a o čem tady budu mluvit ve zbytku, je nativní a úplná podpora IPv6. To znamená, že dřív tam IPv6 tam šla už předtím, ale nebyla přímo podporována tím systémem, takže museli jste nainstalovat zvláštní balíčky a ta podpora nebyla úplně jako 100% automatická, tak aby fungovala ve smyslu plug and play. To se všechno teďka změnilo. Jak to funguje? Tak především se vypnula automatická konfigurace v kernelu. To znamená, že bez podpory softwaru to OpenWrtčko vůbec nesnaží se získávat IPv6 adresu, nesnaží se nastavovat IPv6 routu. Tohle všechno je vypnuté a všechny tyhle ty věci se dějí v user space a dějí se vlastně na základě nějakých pokročilejších pravidel. Takže je tam DHCPv6 klient, který přestože se jmenuje DHCPv6, tak ale obstarává i tu situaci, kdy v té síti upstreamové není žádný DHCP6 server, ale je tam jenom router a je tam jenom ohlášení směrovače a bezestavová autokonfigurace, tedy SLAAC, SLAC. A v tu chvíli vlastně ten DHCPv6 klient supluje tu funkci, která je běžně implementovaná v kernelu. Pak je tam DHCP server, který se jmenuje ODHCPD, neboli OpenWrt DHCP Daemon. Je to úplně nový software, napsaný vlastně na zakázku pro OpenWrt, protože žádný dostupný nebyl vhodný a ohnutelný k tomu, k čemu je potřeba v tom OpenWrt. Tenhle ten server umí do sítě vysílat RAčka, to znamená ohlášky směrovače, takže už nepotřebujete a vůbec není vhodné instalovat na nové OpenWrt balíček RADVD, který se tam možná měli jako Router Advertisement Daemon, protože když ho nainstalujete a spustíte, tak budete mít v té síti ohlášky dvoje zbytečně. Jo, tenhle ten ODHCPD posílá ohlášení směrovače, zároveň se chová jako DHCPv6 server, a dokonce umí i režim Neighbor Discovery Proxy, o něm budu ještě mluvit za chvilku. Takže vlastně zvládne všechno, dokonce
a v základním stavu je nastaven hybridně, to znamená, že přiděluje jak adresy pomocí bezestavové autokonfigurace, tak stavově pomocí DHCP V6, takže na počítači dostanete dvě adresy, jednu dlouhou, jednu krátkou. Další věc, která tam je nově a ze které můžete být trochu zmateni, je policy routing a ingress filtering, což je vlastně best practice, který umožňuje to, aby jednak ten router měl více IPv6 upstreamů od třeba více různých providerů a všechny fungovaly a ta data tekla správně. Jinými slovy, když připojíte dva providery, který vám budou nabízet dva různé prefixy, tak ty počítače na LAN straně dostanou dva prefixy a když zvolí adresu z prefixu A, tak ten provoz vždycky odejde k providerovi A a když zvolí adresu z prefixu B, tak ten provoz odejde k providerovi B. Zároveň se tím zamezuje, aby vznikaly nějaké smyčky v síti, protože prostě ten provoz je filtrován a adresy, které nejsou přiděleny na dané rozhraní, tak jsou z něj zahazovány, když přichází. A je tam potřeba říct, že tohle to má vedlejší efekt ten, že když dáte normálně vypsat routovací tabulky IP-6 row nebo tak něco, tak neuvidíte žádnou výchozí bránu. To je správně, protože výchozí brána se liší podle toho, odkud ten paket přichází, ze kterého rozhraní. Takže tohle to mějte na paměti, že nemusí být chyba, když nevidíte žádnou výchozí bránu, musíte se podívat příkazem IP-6 rule, abyste viděli pravidla právě toho policy routingu a viděli vlastně, že se uplatňují ještě jiné směrovací tabulky než ta výchozí. No a důležitá věc, jak se vůbec orientovat v tom systému, tak poradím příkaz EF status. Jo? Normální příkaz je EF up, EF down, třeba EF up one vám nastartuje one rozhraní, EF down ho zase schodí a EF status vám od toho routeru prozradí, v jakém si netifd myslí, že je právě stavu. Nemusí to nutně znamenat, že v tom stavu to skutečně je, jo, ale vždycky, když něco nefunguje, tak je dobré prvně se podívat, jestli aspoň to netifd si myslí, že je to ve stavu, ve kterém to má fungovat, protože může se vám stát, že je chyba někde v nějakém nastavení, jste se někde překlepli a vlastně ono to všechno funguje správně, jenomže vy jste to špatně zadali. A nebo se může stát, že se někde něco rozbilo a ten aktuální stav neodpovídá tomu stavu, o kterém si netifd myslí, že to je. Takže tohle je věc, kterou si můžete právě v tom příkazem if status ověřit a já vám to za chvilku ukážu prakticky. Tak, jak ta konfigurace vypadá, tak teďka se podíváme na tu konfiguraci netifd. Takže vždycky základní nastavení jsou tam dva upstreamy, jeden se jmenuje one a druhý se jmenuje one 6, myslíme ta logická rozhraní, protože v OpenWare to má jakoby dvě úrovně rozhraní, jedno jsou ta logická, která se jmenuje one a LAN, a v tom případě ještě one 6, a pak jsou ta fyzická, která jsou opravdu jako skutečné adaptéry, jako eth 0, nebo br pomlčka LAN, nebo vlan 0, prostě skutečné názvy síťových karet, ale s těmi se v tom konfiguračním systému obvykle nikdy nepracuje. To je velká výjimka, kdyby se s nimi pracovalo přímo. Dva upstreamy tam jsou proto, že obvykle vlastně pro konfiguraci IPv6 potřebujete druhou službu, zcela nezávislou na konfiguraci IPv4. Takže základní nastavení je takové, že upstream 1 slouží pro IPv4 a je tam DHCP V4 klient a upstream 1.6 sdílí stejné fyzické síťové rozhraní, ale běží na něm DHCP V6 klient, který právě se stará o podporu IPv6. V případě, že máte statickou konfiguraci, tak ty dva upstreamy nepotřebujete, protože můžete IPv4 i IPv6 konfiguraci nazpat do jednoho, toho logického rozhraní, ale v jiných případech se nám to bude hodit, já budu mít tady praktickou ukázku, třeba jak se konfiguruje taková typická věc jako ADSL přípojka z PPPoE, což je dneska v podstatě jediný způsob, jak si jako běžný domácí zákazník šáhnout na IPv6, protože to je zatím jediná rozumná jako broadbandová přípojka běžně dostupná z IPv6. Kromě toho, u toho van rozhraní, kromě těch všech adres, jako které se týkají toho van rozhraní, tam je vždycky ještě volba,
IP6 prefix, případně se to získá z toho DHCPv6, což je nastavení prefixu, ale ne prefixu pro to upstream rozhraní, ale prefixu, který je delegovaný na ten router pro jeho downstream rozhraní, pro jeho LAN rozhraní. Čili vy musíte už na WAN rozhraní, na kterém vám přichází ta konektivita, specifikovat, jaký prefix je pro ten router k dispozici, a ten router se sám zařídí a tyhle ty prefixy rozdělí na ty downstream rozhraní, což v základní konfiguraci jenom jedno, a to je to rozhraní LAN. Já je potřeba říct, nevím, jestli, abychom si rozuměli, že ten zásadní problém, který je potřeba vyřešit u těch routerů při podpoře IPv6, je, že tam se nepočítá s NATem a ani tady ten NAT není přímo podporován, to znamená, že nestačí vám jedna IPv6 adresa pro router, jako vám obvykle stačí jedna IPv4 adresa pro router, který se vám schová celá domácí síť, ale musíte mít kromě té jedné IP adresy spojovací s routerem ještě prefix pro tu svoji domácí síť za routerem. To rozdělení můžete ovlivňovat u těch downstream rozhraní pomocí dvou vole. První je IP6 assign, která říká, jakou délku prefixu chcete přidělit na to jedno LAN rozhraní. Standardní nastavení je 60, to znamená, že když dostanete od providera /48 nebo /56, tak z toho se vydělí další prefix /60, který se přiřadí na to rozhraní. Jo, všimněte si, že je to /60 a ne /64, z čehož za chvíli řeknu proč. A druhá volba, ta je taková spíš pro nějaké numerologii, anebo prostě když máte rádi nějaké hezké adresy, tak IPv6 hint umožňuje přesně zvolit číslo pod sítě. Takže třeba když máte, říkám, /48 a chcete přiřadit /60, tak standardně se vám tam vyplní třemi nulami, prostě do první sítě se dají samé nuly, takže ta adresa bude mít vždycky nuly. A kdybyste si řekli, že chcete použít jinou adresu, že jo, protože těch /60, tak se vám do těch /48 vejde 12 bitů, to znamená 4096, čeho si můžete vybrat. Tak to můžete pomocí toho IP6 hint zvolit, takže tam třeba napíšete BAB0 a ta sítě se bude jmenovat takhle, jo, bude v té adrese obsahovat tyhle ty tři znaky, které tam vyberete. A jak jsem už říkal, je tam policy routing, takže adresa, která není pro to dané rozhraní přiřazená, přestože třeba patří do toho vašeho prefixu, který je vám přidělen upstream providerem, tak pokud přijde adresa z jiné sítě, třeba z jiné /60, než kterou je přidělena pro to rozhraní, tak ji prostě ten router zahodí. To je přímo udělané v těch směrovacích politikách IP rule, takže není to žádný firewall, je to prostě přímo vlastnost kernelu. Zahodí ji a vygeneruje ICMP6 zprávu administratively prohibited. To je takového prostě nedovolené, porušení dovolené adresy. Tak, potom, co ten router získá prefix a rozdělí ho na ty rozhraní, tak přichází na řadu ten druhý daemon, který se jmenuje ODHCPD. Tady je poznámka pro ty turisty, že tenhle daemon se dřív jmenoval Six Relay D, a protože ten turist se forknul před tím rokem a ještě to nerebase na ten aktuální master, tak se tam stále ten daemon jmenuje Six Relay D a konfiguruje se trochu jinde, takže tohle je třeba změna v turistu oproti tomu vanilkovému OpenVRT. A tenhle ten daemon se stará o to RAčka, o ty ohlášení směrovače a o to DHCPV6. Funguje tak, že zjistí, že má upstream port IPv6 konektivitu, začne vysílat RAčka. Takže pokud ztratíte IPv6 konektivitu do upstreamu, zmizí vám IPv6 brána, přestane vám fungovat IPv6 v lokální síti. To proto, aby se eliminoval problém rozbitosti IPv6. Když si vaše lokální síť myslí, že má IPv6 konektivitu, ale ta konektivita nefunguje, a to pak vede k různým problémům, které se zase řeší tím
tou obezličkou jménem Happy Eyeballs, o které včera mluvil Radek Zajíc, že vlastně ten prohlížeč velice rychle zkouší přepnout na IPv4, když zjistí, že IPv6 nefunguje, ale to je víceméně workaround, to není řešení problému. Správné řešení je prostě, když IPv6 nefunguje, tak nemá být propagována jako, že funguje. A další věc, a to je ten důvod, proč se ty prefixy nepřidělují jako /64, ale jako kratší, je, že ten DHCP server, pokud máte na nějakém rozhraní přiděleno kratší prefix než /64, třeba /60, tak on tu první /64 z tohohle prefixu ohlašuje a používá jako přímou na rozhraní. A ty další, které zbydou, tak nabízí formou DHCPv6 prefix delegation pro případné podřízené routery. Čili vy můžete vzít další IPv6 ready router, zapojit ho svým jeho WAN portem do LAN portu tohohle routeru a dojde vlastně k dalšímu hierarchickému přesunutí, že další router získá opět IPv6 konektivitu, získá delší prefix, ale zase získá i nějaký další prefix, který může nabízet dál, takže můžete za sebe zařetězit aspoň tři routery, můžete takhle dát za sebe a pořád to bude fungovat bez jediného NATu. Jo? Což je docela zajímavá věc a je to dobré, protože tohle je způsob, jak většina lidí řeší. Bohužel teda, ono to je to nejhorší možné řešení, ale je to způsob, jak většina lidí řeší nedostatečný Wi-Fi signál doma. Když má doma špatný Wi-Fi signál, tak si koupí druhý router a ten druhý router WAN portem zapojí do LAN portu toho prvního routeru. Jo, takže má, a normálně v IPv4 má za sebou dva NATy, což asi moc nevadí, protože jeden NAT nebo dva NATy nebo tři NATy je vlastně ve výsledku téměř jedno, ale v IPv6 je potřeba, aby to nějak fungovalo, protože tam ten NAT není. Takže tohle je řešení, které to OpenVRT třeba v sobě má, které umožňuje, že i tak to bude fungovat. Kromě toho ten DHCP daemon nabízí funkci i IPv4 DHCP serveru, takže v případě třeba, že se vám nelíbí jako mě ten DNS Maskv a chtěli byste používat radši nějaký regulární DNS server jako třeba Unbound, tak nemusíte ten DNS Maskv tam držet jenom kvůli tomu, že potřebujete ho jako DHCPv4 server, ale můžete zapnout DHCPv4 podporu v tom DHCP D, ale ve výchozím stavu akce zapnutá není. No a ještě jenom příklad, že protože ten DHCP server umožňuje taky statické přidělování, vlastně ten stavový systém přidělování IPv6 adres, tak si můžete vyhradit v konfiguraci adresu pro určitý počítač. Takže třeba tenhle počítač má jméno Laté a má takovýhle duit, takže já jsem mu přiřadil nějakou hezkou zapamatovatelnou adresu, která má v sobě nějak to Laté napsané, tak aby se to vešlo těch hexadecimálních znaků, takže má 1A, 1E. No a tady, když se podíváte na ten duit, což je ten unikátní identifikátor DHCP klienta, tak si z něj možná vyčtete i, jakou má MAC adresu tenhle počítač a jakou má a kdy jsem ho koupil, protože se vygeneroval při prvním bootu, že jo, s první MAC adresy takhle fungují povětšinou ty identifikátory a to jenom tak na okraji pro zvídavé. Poslední možnost, taková nouzovka, to je Relaying Neighbor Discovery. To je pro případy, kdy ten router zapojíte do sítě, která ta sítě jako taková má zavedenou IPv6, ale nepřiděluje žádné prefixy pro vaši domácí síť. V takovém případě by ten router skončil s IPv6 adresou pro sebe, ale protože v IPv6 není NAT, nebo budeme se tvářit, že není, on tam je, ale v OpenVRT není podporován tím softwarem, protože to není správný, není to správná verze nasazování IPv6 a zavést NAT. Tak v podstatě vy máte IPv6 konektivitu na routeru, ale už ji nemáte v té domácí síti. No a jak takovouhle věc překonat, tak je možné to překonat takovou obezličkou, které se říká relaying, to znamená, že vlastně, když přijde ohláška směrovače z toho upstreamu, tak ta sama ohláška překopíruje a pošle se do té lokální sítě, takže ty počítače v lokální síti budou mít IP adresu ze stejného prefixu, jako je na té WAN straně, a pak se tam ještě musí nastavit NDP proxy,
že když někdo z té WAN sítě bude schánět tu IP adresu, kterou má někdo v té lokální síti, tak ten router se bude tvářit jako NDP proxy, to znamená, že bude se tvářit jako, že to je on, kdo to má, tím na sebe stáhne ten provoz, pak ho přepošle dál. Jestli jste někdy slyšeli o něčem, co se jmenuje proxy ARP na IPv4, tak tohle je vlastně to samé a jako není to doporučovaná technika, není to a stejně tak ani v IPv6 to není doporučované a ještě trochu předběhnu závěr, můžu konstatovat, že bohužel i ve finálním vydání je tahle funkce poměrně dost rozbitá, takže s ní nepočítejte, jako by tam ani nebyla. Sice tam je, ale moc nefunguje a já vám tady v praxi převedu, protože my jsme tady v praxi přesně v tomhle případě, kdy tady v EduRoamu IPv6 je, ale samozřejmě EduRoam žádné prefixy dál nepřiděluje, takže já, když tady budu chtít tenhle router, který je jako klient pro EduRoam připojený k EduRoamu, budu chtít z něj získat IPv6 adresu pro tuhle lokální síť, tak se mi to nepovede jinak, než právě tímhle relayingem. Source routing. To je taky poměrně nová věc, která třeba v Turisu není a která se tam dostala do toho trunku někdy před půl rokem. A to je ta podpora pro větší množství upstreamů. To znamená, že když se někde zavádí výchozí brána pro IPv6, tak se vždycky nezadává jenom výchozí brána bez ohledu na zdroj, ale vždycky výchozí brána zároveň s označením zdrojových adres, pro které je ta výchozí brána platná. Jinými slovy, pokud máte od providera A bránu A a prefix A, no, bránu 1 a prefix A, a od providera B máte bránu 2 a prefix B, tak je dobré nastavit, aby prefix B nikdy neodcházel bránou 1 a prefix A nikdy neodcházel bránou 2, protože pokud je ten provider slušný, tak takový provoz zahodí. Prostě on nemá co posílat provoz jiných adres, než ty, které on sám přidělil. A aby to teda správně fungovalo, v případě, že máte víc těch uplinků, tak vlastně všechny ty DHCP klienti a automatické systémy konfigurace IPv6 vždycky nastavují zdrojovou adresu a proto těch routovací tabulce je poměrně dost. A věc, na kterou se ještě trochu zapomnělo, která taky bude asi v příštím vydání opravená, tak je, že když nastavíte tu IPv6 bránu staticky, tak ta statická brána platí pro všechny, tam se posílá všechno bez ohledu na zdrojovou adresu. To znamená, že když máte statickou konfiguraci IPv6 a chcete využít výhod toho source routingu, což vás zajímá v praxi jenom v případě, když budete mít víc než jednoho providera, jinak je to v zásadě jedno, tak i to je řešitelné, takže místo abyste nadefinovali default gateway v rámci toho WAN rozhraní, tak nadefinujete takovýhle statický routovací záznam, kde uvedete název té brány a pak tam uvedete do volby source, uvedete zdrojový prefix, ze kterého je tahle ta brána použitelná. Tak, teďka se podíváme v rychlosti na praktické příklady konfigurace, to, co začal jsem tím nejběžnějším, kde se můžete jako běžní uživatelé setkat s IPv6, to je dneska teda ADSL přípojka, takže za předpokladu, že přepnete modem do režimu bridge, což je asi dobrá věc, protože ten modem obvykle není nic moc, tak pak musíte zakončit to PPPoS spojení v tom routeru, což vám vede jako výhodu, že v tom routeru máte tím pádem i tu veřejnou IPv4 adresu, která končí na tom PPP spojení, pokud máte ADSL s veřejnou adresou. Tak a uděláte to velice jednoduše. Jenom nastavíte PPPoE jako protokol pro WAN rozhraní a na WAN 6 si vůbec nebudete koukat, to necháte ve výchozí konfiguraci. Takhle, jak je napsána ta konfigurace toho rozhraní WAN 6, tak to je výchozí. To znamená, že použijí stejný interface jako WAN, to je to zavináč WAN, a použijí protokol DHCPv6. V podstatě jediné, co musíte udělat, aby vám ta IPv6 začala fungovat, je, že tam nastavíte option IPv6.1 u té WANky. Čímž řeknete tomu PPPoE daemonovi, že má potom PPPoE spojení rozjet kromě IPv4 protokolu i IPv6 protokol. On ho rozjede, ale přidělí tam jenom link local adresy, což bez problému stačí, a následně ten DHCP V6 klient potom pošle DHCP požadavek,
po té PPP OE lince a prostřednictvím DHCP získá od toho ISP vlastně prefix pro vaši domácí síť, kterou následně rozdělí do té domácí sítě. Takže jen tak jako na okraj, když si třeba lidi často stěžují na IPv6, proč teda to DHCPv6 jako nepoužíváme k adresi, proč používá nějaké divné duidy, jo, tak tohle je třeba ten důvod. To PPP spojení žádnou MAC adresu nemá, takže těžko by se provozoval DHCP server po PPP OE spojení, kdyby byla povinnost mít identifikaci klienta pomocí MAC adresy. I když samozřejmě tím nijak nerozporuju, že podle mého názoru tam ta MAC adresa klidně mohla být jako volitelná volba a usnadnilo by to spoustě administrátorů život. Je a není. Dneska tam je standard, který nabízí přidávání MAC adresy jako volby v rámci relayingu na routerech. Ale klienti jako takový ji nemají posílat podle toho standardu, který teďka existuje. Jo, je to jenom jako, že relay agent, protože i relay agent, když předává dál DHCP V6 požadavky, tak do nich může přidat MAC adresu, ze které to přišlo. To protože při tom DHCP relayingu se vlastně ta původní MAC adresa z té linkové vrstvy ztratí, protože to už jde po L3. Já jsem objevil nějaký jako DHCP V6 daemonem, který tvrdí, že jako s MAC adresama umí pracovat. Mm-hmm. Jako v tom paketu ta MAC adresa to neskoncí vědět. To používají na stranu třeba. To je napsaný v Pythonu, nebo třeba SQL, teď je do OpenWrt. To je přesně to, co se používá, se používá na stranu vědět. No. V rámci linkové vrstvy to samozřejmě jde, proto MAC adresu si můžete zjistit ze zdrojové adresy toho paketu, ale je to nesystémový přístup už jenom kvůli tomu, že abyste četli tu linkovou vrstvu, tak musíte použít toho socket a ne normální UDP socket, protože UDP socket vám to rozbalí a už se tu MAC adresu nedozvíte. Jo, takže potřebujete root oprávnění, raw socket, je to nečistý nesystémový řešení, ale pro spoustu nasazení jediný možný. No, takže a ještě na tom Strahově třeba je to zařízení, takže tam jsou všechny ty vlastně VLANy sesypaný do jednoho stroje, aby vlastně byl L2 spojení, aby ten stroj viděl napřímo ty stanice a on si zjistí jejich MAC adresy. On to dělá tak, že když dojde požadavek s nějakým neznámým duidem, tak on vlastně opingá tu zdrojovou link local adresu, ze které ten požadavek přišel, aby zjistil, kdo to je, a pak jaký opingá, tak se mu naplní v tabulce sousedů jeho MAC adresa a tuhle MAC adresu pak on najde v databázi a na základě toho vygeneruje odpověď. Nemusí být tuhle MAC adresa. Ta nemusí, proto on opingá. Když ji opingá, tak se vyplní v tabulce sousedů vazba link local adresa a MAC adresa. Jo? Ještě přímo během těch komunikací. Ne, oni ještě ano, přesně takhle, jo. A tím vlastně oni vlastně obchází ten problém toho raw socketu. Jo, že nepotřebuje raw socket, může pracovat normálně s UDP socketem, ale musí mít L2 konektivitu k těm klientům přímo, nemůže pracovat přes ten relaying. No, takže takovéhle jako speciality se taky dělají, no. Možná to mohli ty návrháři udělat trošku jednodušší, možná by to pomohlo tomu deploymentu, ale bohužel teď už je asi pozdě. Plakat nad rozlitým mlékem a už nějaká IPv8 asi už nebude, takže tohle se s tím musíme nějak naučit žít a doufat, že to jednou výrobci hardwareu nějak jako dají dohromady. Další možnost, a to už pro ty méně šťastné, nebo kteří nemají XDSL přípojku, tak je nějaké tunelování. Tohle je pro ty šťastnější z těch méně šťastných, co mají IPv4 adresu veřejnou aspoň. Pak můžou použít 6-in-4 tunelling, což je takový ten velmi spolehlivý tunelling, kde se prostě ve IPv6 pakety balí do IPv4 paketu, takže tam minimální režie a minimální počet věcí, které se můžou rozbít. Navíc je takovýhle tunel nativně podporován přímo Linuxovým kernelem, takže i jeho konfigurace je triviální. A můžu tady z vlastní zkušenosti doporučit třeba tunely od Hurricane Electric, kteří mají POP v Praze, a jsou velice výkonní a fungují bez problému a jejich registrace je velice jednoduchá u nich. A v tuhle chvíli vlastně nastavíte zase. Nastavení One Interface nějak neřešíte, to necháte původní. A v nastavení One 6 změníte ten DHCP V6 protokol na protokol 6-in-4. Nastavíte nějaké volby, třeba MTU na 1480, když máte MTU 1500, tak musíte odečíst těch 20 bytů pro tu IPv4 hlavičku a
1480 jako maximální. Tohle MTU by mělo být vždycky v souladu s tím, co mají nastavené na druhém konci toho tunelu, což třeba u těch hurikánů můžete nastavit v tom ovládacím panelu, takže tyhle ty dvě volby by měly sedět spolu. A když si nejste jistí, tak bezpečná volba je 1280 vždycky. To je ta minimální možná. Peer Adder je adresa IPv4, na které je ten konec, druhý konec toho tunelu, v tomto případě tohle je adresa toho pražského popu. IP6 Adder je adresa, lokální adresa toho vašeho lokálního konce tunelu a já ji mám na schvál zakomentovanou, protože to funguje i bez ní a já vám pak řeknu, že bych vám doporučoval spíš to konfigurovat bez ní, protože mně to připadá jako funkčnější. No a IPv6 prefix, o tom už jsem mluvil, to je vlastně ten prefix pro tu vaši domácí síť, který od nich dostanete. Můžete dostat, standardně dostanete lomeno 48, což vám stačí jenom na jednu domácí síť. Pokud chcete mít těch domácích sítí víc, stačí kliknout a přidělí vám na kliknutí lomeno 48, do které se vám vyjde 65536 domácích sítí, což by vám mělo stačit i pro větší domácnost. A pokud máte Hurricane Electric, tak Hurricane Electric jako jediný je v tom OpenWrite podporován i stran dynamického updateu IPv4 endpointu, takže pokud máte IPv4 adresu, která sice je veřejná, ale je dynamická a mění se čas od času, jo, což třeba u mě konkrétně u mého tady domácího pražského připojení od Centronetu takhle přesně funguje, že tam je normálně DHCP pool a občas se stane, že když třeba to vypadne proud, tak po zapnutí mi tu původní adresu někdo ukradne a já mám nějakou jinou. To OpenWrt podporuje pro he.net dynamický update té IP adresy a proto tam musíte vyplnit ty poslední tři volby, to znamená tunnel ID, username a update key. A pomocí těch voleb dojde při každém nahození toho WAN rozhraní k automatickému updateu IP adresy endpointu vašeho, takže vám posílají ten IPv6 tunel na tu vaši aktuální IPv4 adresu. Kromě toho, že musíte nakonfigurovat takhle ten tunel, tak ještě je dobré povolit ve firewallu protokol číslo 41 dovnitř, aby i případný nevyžádaný IPv6 provoz tom tunelu prošel do vašeho routeru. To jsem tady zapomněl poznamenat. Další možnost, když už nejste tak šťastní a máte třeba jenom IPv4 adresu, která je ještě k tomu neveřejná a pořád chcete nějaký tunel, tak pak už vám nezbývá, než jediná rozumná volba je ten 6XS. 6XS používá speciální utilitku, která se jmenuje AICCU a která umožňuje navazovat tunel prostřednictvím něčeho, co je tunelováno, vlastně, že UDP, že IPv6 pakety jsou baleny do UDP verze 4 paketů. A ty jsou pak transportovány normálně IPv4 internetem, takže díky tomu, že to je UDP, tak to prochází v podstatě všude. No a podpora pro tenhle ten AICCU klienta v OpenWrt byla, následně byla odstraněna, protože si lidi ze SIXS stěžovali, že toho klienta automaticky restartuje a že to není dobré, že ta služba takhle není určena a že by se tak neměla používat. Pak dlouho nebyla, což ale lidi neodradilo od toho ji používat, takže ji bastlili nějak sami. A pak jsem teda jako začal to studovat a po nějakém půl roce pokusů a omylů bez nulové dokumentace se mi povedlo spatlat nějakou integraci AICCU právě s NetEFD, takže to, že se dá AICCU nakonfigurovat takhle, jak je tady napsáno, tak je vlastně tak jako moje dílo. A to neříkám z nějaké neskromnosti, to říkám jenom proto, že když to bude rozbité, tak je to klidně možné, já to prostě moc neumím. Ale works for me. Takže vlastně tohle to vám zařídí, že se spustí AICCU, rozjede ten tunel a zase jenom nastavíte vaše uživatelské jméno, vaše heslo k tomu tunelu a prefix, který máte přidělený od toho SIXu, ostatní se nakonfiguruje samo a říkám, mně to funguje a i pár dalším lidem to funguje a dostalo se to do oficiálních repozitářů, je to součástí toho vydání. A je to i v Turisu mimochodem. A tam je to taky funguje. Ano. Já mám jenom musíme nabutovat mikrofon. Počkej, nemá to dole ještě vypínač? Tady ještě hlavní vypínač. Sennheiser, mute, a teďka je to odmutované a teď to mluví.
Tak díky. Pro mě je to velká novinka s tím IKU, že teda takhle se to hezky zaintegrovalo. Já jsem totiž řešil to, že ve Fedoře mám IKU jakoby pod svojí správou a přesně jsem tam řešil ten problém naplánování, vlastně připojení se k té síti ve chvíli, kdy to lze, to znamená ve chvíli, kdy už jako je přes co komunikovat. A to IKU v podstatě je stavený, takže pokud se nepřipojíte k tomu tunelu, třeba kvůli nějakému dočasnému síťovému problému, tak ono se ukončí s chybou. Přesně. Protože prostě Sexus počítá s tím, že IQ budou používat jenom geekové, kteří si to prostě pustí z příkazových řádky ve chvíli, kdy to potřebujou, a to použití v tom routeru je absolutně neplánovaný. A řešili jsme to tam, připojil se tam přímo prostě Jerowin ze 6XS a docela se tam s náma jako hádal, byl tam sprostej, nepříjemný a v podstatě jako pak jsem ten bug zavíral s tím, že jako upstream nechce tohle to řešit, že upstream prostě člověk se chová blbě tam v té naší diskuzi. A on pak se snažil mě ještě vysvětlovat nějaký takový věci, jako že bych měl zaplatit nějaký kurz jednání s geekama a tak podobně. Takže skutečně jako pokud jde o IQ a 6XS... Oni jsou svý, já bych to uzavřel, takže prostě jako jsou divný, no. Pokud máte možnost se tomu vyhnout a použít něco jiného, tak jako možná to bude lepší, protože tady pak někde, když se zmíníte, že teda používáte IQ automaticky restartovaný, tak no, já bych ještě bych to neříkal nahlas. Jenom k tomu dodal, pak ještě tam bude dotazek, já se jenom doplním, že takhle, i v této integraci. Ta integrace splňuje je požadavky autoru toho IQ v tom smyslu, že v momentě, kdy to IQ ulehne, tak se nerestartuje automaticky. Jo? Prostě v momentě, kdy selže při tom spuštění, ono se čeká, až doběhne, a když selže při tom spuštění, tak právě pak, když si dáte if status 1.6, tak se vám tam napíše status, že to není spuštěné a důvod se vám tam napíše IQ failed C-logs. Což bylo asi tak jako podle mě nejrozumější, co tam se může napsat, a prostě musíte se podívat do logu, co se tomu IQ nelíbí. Ale stejně, pokud ten router bootuje a startuje a všechno je v pořádku a to IQ se spustí, tak se vlastně připojí a pak už zůstane spuštěné a to je v pořádku. Ale pokud budete debugovat třeba něco jiného a budete ten router restartovat velice často, tak při každém startu samozřejmě to IQ neumí. Ono nepodporuje žádnou serializaci svého stavu, aby si zapamatoval přes restart a nic takového ani není v tom konvertu. Takže pokud budete i ten router restartovat z jiného důvodu, tak se vám může stát, že narazíte na ten limit, který je, oni říkají, že by se ten IQ klient neměl připojovat více než 5x za hodinu. Takže vám doporučuju to IQ zapínat až jako poslední službu a jenom v případě, když už to máte jako produkční, a jinak ve jiných případech prostě tam přihodit řádek option auto 0, aby se to automaticky nespouštělo, když debugujete něco jiného a teprve až potom, co budete mít všechno ostatní rozchozené, tak prostě příkazem if up to rozhraní nastartujete. To jsem ještě k tomu chtěl říct. Tak ještě tak jestli dotaz? Používám ten 6 a je kriticky pro něho, aby byl NTP čas. Ano, synchronizovaný čas je taky potřeba, což je ale zařízený v tom OpenVRTčku samo od sebe. A dokonce tohleto barrier breaker má, sice jsem neskoumal přesně jak, ale nějakým způsobem je tam vyřešeno, že to ani nebootuje v roce 1970. Jo? Nějakým způsobem se tam zřejmě někam ukládá ten čas během startu, takže fungují i takové věci, jako třeba přihlášení do Eduroamu, kde se ověřují certifikáty, které musí být vydány ne před a ne po, tak to taky funguje, protože tak nějak ten čas jako sedí i před tím, než se pustí NTP. A ta závislost těch služeb je tam poměrně dobře, takže s tímhle problém není. Jo? Ani u těch routerů bez hardwareových hodin. Statická konfigurace je jenom vlastně do poštu, když máte nějakého provider, který vám to staticky nastaví, tak to můžete, jak jsem říkal, všechno nasypat do WAN a rozhraní WAN 6 můžete úplně zrušit, vůbec nepotřebujete, napíšete tam prostě jak IPv4 adresy, tak IPv6 adresy a všechno funguje. Teď jsem tady ještě trošku povídal o tom, proč mám zakomentovanou tu volbu IP6 ADDR, tak je to tak, že většina návodů vám ji vnucuje, že ji tam máte nastavit, ale když ji tam jako u tunelů, které jsou typu point to point, to nastavení adres nemá vlastně velký smysl. Ten tunel funguje tak, že cokoliv do něj z jedné strany vleze, tak z něj z druhé strany vypadne. A vůbec nezáleží na tom, jaké jsou tam kde adresy. Pokud je nastaveno, že paket má odejít tunelem, tak odejde tunelem.
To znamená, že ta adresa na rozhraní tunelu vlastně vůbec není nutná k tomu, aby to fungovalo. A když ji tam zadáte, tak dojdete na takový problém, že nebo problém, takovou nepříjemnou věc, že ten router bude používat úplně jiný adresní prefix pro svoji vlastní komunikaci, než celý zbytek vaší lokální sítě. Jo, protože celý zbytek vaší lokální sítě půjde z toho delegovaného prefixu a ten router bude pro svůj provoz volit tu adresu, která je na tom odchozím rozhraní. Protože standardně se preferuje adresa, která je na rozhraní, přes které vede výchozí brána ven. Jo. Což znamená, že ta adresa bude taková ošklivá, nebudete mít třeba reverzní DNS k téhleté adrese to je asi tak to hlavní, jo. Prostě a občas se může stát, vím, že se řešilo ze sítí, s nějakou sítí u uživatelů turistů, přesně, že jim nefungoval IPv6 internet na turistu, ale v jejich domácí síti ano. A bylo to přesně z tohoto důvodu, že ta spojovací síť u jejich providera byla nějak špatně nastavená, že z adres, které byly součástí té spojovací sítě, tak to vlastně nefungovalo. Bohužel v tomhle případě to odstranění IPv6 adresy nebylo možné udělat, protože ta topologie toho providera není point-to-point tunel, ale je to nějaký Ethernet a ta spojovací adresa tam musela být, protože sloužila jako adresa, přes kterou tam byl naroutován ten prefix. Jo, takže jediná možnost, jak to vyřešit, pokud to teda nespravil ten provider, bylo nějakým způsobem upravit tabulku priorit tak, aby se prioritizovala ta adresa, odchozí adresa z toho LAN rozhraní místo té adresy na tom WAN rozhraní. Takže pokud tu adresu tam neuvedete, ten tunel nebude mít žádnou vhodnou adresu, tak se ten Linux rozřídne po ostatních rozhraních a nejde nějakou vhodnou adresu jinou, kterou se to dá odeslat ty data a obvykle najde tu, která je na LAN rozhraní, takže vlastně pak vám ten router bude na internetu vystupovat pod tou adresou, která je ze stejného prefixu jako ta vaše LAN síť, což mi připadá z hlediska uživatele jako mnohem výhodnější. Firewall, to byla velmi dlouhá plamená diskuze, která samozřejmě nikam nevedla, jak to tak obvykle bývá. Takže základní nastavení firewallu víceméně kopíruje chování NATu v tom routeru. To znamená, že nevyžádaný provoz zvenku se blokuje. A jak včera říkal Radek Zajíc a já se tím musím připojit, tohle to prostě není dobré nastavení. Jsou i praktické případy, proč to není dobré, jako například takový nějaký, mám pocit, že Xbox se to jmenuje, nějaká ta herní konzole, která sice umí IPv6, ale když zjistí, že má zablokovaný příchozí provoz, tak místo, aby používala IPv6, tak používá IPv4 a to ještě takovým způsobem, že si tam pustí tere do tunel. Takže to je něco, co určitě nechcete. Jo? Takže dobře, ano, já neříkám, že by ten router neměl mít žádný firewall, dejme tomu, já sice všechny routery provozuju bez firewallu na IPv6 a nikdy jsem s ním neměl žádný problém, ale já nejsem úplně běžný uživatel. Ale myslím si, že rozumný kompromis, který je i popsaný v dokumentaci, tohle jsem vykopíroval z Wiki OpenWLT, je prostě neblokovat příchozí provoz na vysoká čísla portů. A teď je jedno, jestli si zvolíte 1024 jako ten nejmenší, vyšší, což je vlastně, co všechny neprivilegované, nebo použijete ještě trochu vyšší, aby se vám tam třeba nepletla ani vzdálená plocha, která používá nějakých 3389, tak dejme tomu, řeknete o 10 000, ale prostě minimálně, aby ta dynamická čísla portů, která si ty aplikace přidělují vlastně sami, když chtějí navazovat spojení, tak aby ty měly volný průchod, abyste skutečně, když už máte to IPv6, jehož hlavním cílem je end-to-end konektivita, tak abyste tu end-to-end konektivitu nezabili na tom routeru. Protože myslím, že tam není podpora port control protokol. No a ta plamená diskuze v tom OpenWRT byla vlastně o tom, já už mám končit. Ne? Až celou? No, cool, ale není potom, že nechci zadržovat. Jo, já vás nechci zadržovat na tohle běda, ale už máme 15 ze 17 a 17 je poslední, takže... Ta diskuze byla o tom, jaké má být výchozí nastavení. No. A nakonec prostě nikdo neměl, jako argumenty se střídaly na obě strany, takže výsledkem bylo, že zůstal status quo, čili status quo je, že se blokuje nevyžádaný provoz venku,
Ale zrovna v případě OpenVRT si myslím, že výchozí nastavení nehraje příliš velkou roli, protože ten router třeba ve výchozím nastavení nemá ani zapnutou Wi-Fi, takže každý, kdo ho nainstaluje, musí být aspoň tak inteligentní, aby tam vlezl a nastavil Wi-Fi, a to už je pak jenom další klíček k tomu, malá inteligence, k tomu potřebná ještě nastavit správně firewall. Jo? Ale jenom na to nezapomínat, že to je další věc, kterou asi budete chtít udělat, když nakonfigurujete IPv6. No a poslední takové, co se nevyšlo nikam, tak je, že kromě té integrace AICCU, když jsem jí dal dohromady, nebo AICU, nebo jak se to má vyslovovat, tak jsem jako v tom AIFRu ještě splácal integraci nad 64 engineu Taiga, což je user spaceový nad 64. Takže si můžete doma pustit nad 6.4 a překládat si šestkový provoz do čtyřky a posílat to čtyřkou. Je to spíš takové jako technologické demo, než by to bylo k něčemu dobré. Plus další věc, kterou můžete mít doma samostatnou IPv6 only síť, která bude mít i nad 6.4. A plus další věc, ke které se to může využít, je ten opačný přístup, takový ten koncept 464 XLAT, o kterém mluvil včera zase Radek Zajíc, a já už tady nebudu nějak jako rozebírat, ale tam by se vám taky mohlo hodit v opačném stavu, kdybyste měli síť providera IPv6 only, obávám se, že takový tady zatím žádný není a třeba někdy bude, tak by se vám mohlo chtít, abyste vlastně doma mohli mít dual stack, tak byste měli naopak doma IPv4 a tu Taigu byste vlastně postavili na ruby a ona by vám ten IPv4 provoz zapouzdrovala nebo překládala do IPv6, aby to šlo v té IPv6 síti providera odbavit někam dál. Tak se dá taky použít. ND proxy režim, jak jsem říkal, v tuhle chvíli úplně dobře nefunguje a není na ní spolech a bude to snad vyřešeno někde teďka v tránku, až vlastně teďka vlastně opadne ten, tím, že se dokončilo to vydání, tak zase bude čas věnovat se takovýmhle odloženým případům. Snad se to někde se spraví. No. A ještě něco k těm integračním skriptům. Takové to málo, co jsem vyzkoumal, tak abyste jako ušetřili těch x desítek hodin, nebo ani jednotek hodin, které jsem strávil, tak přinejmenším to, že ty integrační skripty jsou na cestě libnet ifd proto a pak vždycky název protokol.sh a že se načítají, a to je důležité, to je to, co mě trvalo hodně dlouho, načítají se pouze při startu celého net ifd, které startuje těsně po startu systému, takže pokaždé, když je nějakým způsobem změníte, tak musíte restartovat net ifd a nejbezpečnější je restartovat celý ten router, jinak se to chová hodně divně a vy nevíte, proč to dělá úplně něco jiného, než co tam zadáváte, no. A dokumentace je bohužel prakticky nulová. No. Tak, to je z mé strany všechno a jestli teda ještě vydržíte chviličku, tak aspoň takové minimální intro, co se teda s tím routerem dá dělat, jestli mi ožije. Já jsem ho vlastně restartoval, takže budu muset asi... Zkusíme, jestli... Jo. Tak, router se chytil do Edroomu, to je dobrá zpráva. Takže, teďka tady vidíte, že VLAN... Vidíte tam, že jo? Jo. VLAN 1 je vlastně v tuhle chvíli VLAN rozhraní, ten Edroom. A teďka, když se podíváme i v statusem právě na VLAN, jo, tak tady uvidíme vlastně takový JSON, který nám NetIFD řekne, v jakém si myslí, že je právě VLAN rozhraní stavu. Jo, takže vidíte, že si myslí, že je up, že není pending, že se má startovat samo, že používá L3 zařízení VLAN 1, že tam je DHCP, jakou dostalo IPv4 adresu, jaká je tam routa nastavená, IPv4, DNS servery, doménu, kterou to dostalo. Když se podíváme na VLAN 6, tak tam uvidíme ještě, že to dostalo i IPv6 adresu, to je tady, že to ovšem nedostalo žádný prefix, tady vidíte IPv6 prefix je prázdný a tady vidíte ty routy a vidíte, to je přesně ten source routing, o kterém jsem mluvil, že tam ta routa výchozí není jedna, ale jsou tam tři. A každá, tady má source nulu vlastně, čili to je neurčitá adresa, to je proto, když není určena žádná zdrojová adresa, aby to fungovalo. Druhá je ta zdrojová adresa té adresy, která je přidělena pro můj router. A třetí je zase z neurčité adresy, to je přímo dostupná ta lokální síť, ta L2 síť, která je dostupná.
Abych rozchodil ten relay mode, tak potom jsem to nakonfiguroval a potom se to nabootovalo, musím restartovat od HCPD. A teď, když se podíváme, tak uvidíme, že stejný IPv6 prefix 2118.22.9.0.5 je jak na LAN, tak na WAN. Jo, dokonce úplně stejná adresa, takže a v tuhle chvíli ještě uděláme takový poslední test. Já tady teda odpojím se od Wi-Fi, zapojím tady ten kabel. Tak, uvidíme, jestli něco dostaneme z kabelu. Tak, vypadá to, že jsme něco dostali a teďka zkusíme. Máme dokonce IPv6 adresu, teď máme IPv4, tak zkusíme, jestli nám funguje IPv4. Ta funguje a zkusíme, jestli funguje IPv6. A teď jsem hodně zvědavý, protože moje zkušenosti jsou tak jako 50-50. No chvíli to trvalo, ale funguje. No, takže vidíte, že teďka funguje třeba ten relaying, kdy já tady mám vlastně IPv6 konektivitu, aniž bych měl delegovaný prefix. A ještě možná zajímavá věc, jak to tohleto z hlediska správce Edroomu, jak to vidí, jestli to může nějak detekovat a případně blokovat, tak v podstatě nemůže, protože pro něj se to tváří, jako by tohle ten můj klient měl dvě IPv6 adresy a to je naprosto běžný stav díky tomu, čemu se říká privacy extensions a tak podobně, že jedno zařízení s jednou MAC adresou má víc než jednu IPv6 adresu. Jo. Takže on není schopen rozlišit, jestli to jsou nějaký privacy extensions na tom routeru, anebo jestli těch vícero adres, které on vidí pod tím jedním zařízením, je způsobeno tím, že tam je tenhle ten relaying. Jo. Takže je to takové jako stealth. No, já myslím, že tady můžeme ukončit, jestli máte někdo nějaký dotaz, tak se ptejte, ano. Tak byste se domluvili, Marek mě požádal, aby bylo dobře slyšet, takže budu dávat mikrofony na dotazy. Jo, tak tady. Já bych měl dva dotazy. První je, jestli existuje DNS64 nebo nějaká podpora. A potom, jestli můžu ještě, jak je to s preferencí těch IPv6 adres na klientech v případě toho, že jednu dostane přes to DHCPV6, jednu přes ohlášení směrovače, anebo v případě těch více IPv6 providerů? Jasně. Takže první dotaz, to je jednoduchý. Dneska jediný DNS server, o kterém vím, že podporuje DNS64 a jako rozumně, tak jak to je definované v tom RFCčku, jak je bind, a ten tam je, to znamená, že dá se nainstalovat normálně z balíčku bind a dokonce tam bind má takovou tu skvělou funkci, kterou já jsem třeba v životě nepoužil, ale spousta lidí si ji chválí, jmenuje se VUSE, která umožňuje, že se ten server chová různě podle toho, kdo se ptá, takže je možné třeba nastavit si doma IPv6 Omnisys snad 64, která bude mít DNS64 a jinou normální síť, která nebude mít DNS64 a obojí bude obsluhovat ten jeden bind. To jde, jo. Takže a Unbound, na něj existuje DNS64 patch, ale není plně v souladu s tím RFCčkem o DNS64, takže znemožňuje například další validaci toho DNS64 a hlavně ten patch tam není součástí upstreamu, takže není ani součástí toho OpenVRT. A co se týče toho druhého dotazu, což bylo... Preference, ano. Preference IPv6 adres, to asi záleží na platformě. Já vím, že Linux se mi chová celkem rozumně, že když dostane zároveň adresu ze Slacku a zároveň z DHCPV6, tak ta DHCPV6 má větší prioritu a ten provoz standardně zní. Ale co jsem slyšel, tak Windows se chovají klidně i opačně, že prostě když mají Slack i DHCP, tak používají klidně adresu ze Slacku. A nebo dokonce tu privacy extension adresu, jo. Že jsme u toho, jak to Linux rozliší. Nebo o jakém setupu se bavíš teďka? Aha, ano, to je potřeba říct, pravda. O Linux je moc široký pojem. Linux to nijak nerozliší, Linux nemá DHCP server, takže aby byl přesný DHCPCD na mém Linuxu. Já používám network managera, možná, že Pavel by věděl líp, jak to funguje u network managera. No, já jsem to sice asi psal, ale teď si to nepamatuju. Takže Pavel, když tak zjistí, jak to funguje u network managera. Když je víc prefixů, tak se používá standardní algoritmus na zjištění zdrojové adresy, to znamená, že je tam asi 7 různých podmínek, které se vyhodnocují v pořadí. Je o tom celé 3 stránky v knížce od Pavla Satrapy, doporučuji přečíst, nebo v RCčku, tam je to samý. A v podstatě
ta základní, jedno z těch kritérií, které se uplatní, když není jiné, tak je, že prostě ty nejpodobnější se berou. Největší schoda s cílovou adresou se použije. Jo, takže když budete mít jeden prefix cestnetu a druhý prefix od ignum a budete prostě na adresu, která patří cestnetu, tak půjdete přes ten cestnetí prefix, když půjdete na adresu od ignum budete. A když půjdete na nějakou třetí adresu, tak je to víceméně dílo náhody, kolik bytů se shoduje ze které adresy. Jo. Tak další dotazy? Jo. Co když já chci změnit jméno toho one interfaceu, tak stačí jen dodat tu šestku dokonce, aby nakonfigurovat EPV6? Nebo... Co konkrétně změnit? Teď jako nechápu, jako toho logický rozhraní, jak se jmenuje? Jo, to je úplně jedno, to se můžeme dát úplně libovolně. Jenom je potřeba dát pozor na konfiguraci firewallu, kde zase ty rozhraní jsou v té zóně zavedený, jo, v té zóně... Jo, připojí se to. V té zóně WAN, protože to je ještě jakoby další level, že zóny firewallu se taky jmenují WAN a LAN, aby se to nepletlo. Ale to nejsou ty logické rozhraní, to jsou zóny a ty zóny obsahují zase nějaká logická rozhraní. Takže v konfiguraci firewallu etc config firewall, tady definice těch zón, a tady je vidět, že prostě zóna, která se jmenuje LAN, v sobě obsahuje sítě LAN a NAT 6.4 tady a zóna jmenující se WAN obsahuje WAN a WAN 6, takže když to přejmenujete nějak jinak, třeba tady vidíte, že mám ještě jeden uplink, který se jmenuje 6.6, tak klidně můžete, není žádný problém. Jo, tak když budu najmenuji ten WAN třeba jako fyzický interface, třeba S0, tak stačí jen dodat pak šestku, aby nakonfiguroval ten IPv6, není? Na tom méně vůbec nezáleží. To jméno, to šestka v tom nemá vůbec žádný jako význam. To je jenom jméno. Aby to fungovalo jako IPv6, tak tam musí být nějaká IPv6 konfigurace. Což znamená, buď to staticky nastavit IP6 ADDR, IP6 GV, IP6 prefix, to se dá nastavit k jakémukoliv rozhraní, a nebo tam musí být dynamická služba DHCP 6. A když tam je ten dynamický protokol, tak ten bohužel je vzájemně výlučný s nějakou IPv4 konfigurací, takže pokud chcete mít přes jedno rozhraní IPv4 a IPv6, tak si musíte založit dvě rozhraní a takhle je na sebe aliasovat, jako je to tady uděláno. To znamená, že úplně stejným způsobem, teď jsem přišel o... Takže stačí jen uvědět ten... Takový to if name zavináč a to druhý rozhraní. Jo, no. Teď chápu. A druhá otázka ohledně DNS kurv. Jestli jsou nějaké plány dodat do OpenVRT? Co přesně z DNS? DNS kurv. DNS kurv, to je nějaký... Bernstein. To mi... Jo, to je takový to šifrování, to je takový to od toho Bernsteina? Jo. Jo, tak o tom jsem nic neslyšel, takže nevím. Tak ještě, jestli máte někdo nějaký dotaz? Ano? Já se chci jenom zeptat, jak jste říkal, že toho DNS masku se jde zbavit, že ten IPv6, ten... ODHCPD, přesně to, jak se může nahradit, tak jestli pak můžu používat přeřazení IPv4 adres podle Macovek, jestli to umí taky vzít... To je dobrá otázka. Moje testy, které jsem dělal asi před 2 měsíci, ukázaly, že to neumí, ale jako... Teoreticky by to umět měl, možná se to spravilo, podle mě je to bug, že to neumí, jo? Protože ta konfigurace je obecná, že? Ta konfigurace je v souboru etc config dhcp, no a ta právě je sdílená, je tady specifická sekce pro DNS mask, já jen jeho, ale pak jsou tady obecné sekce, které říkají, jak se konfiguruje LAN, jak se konfiguruje WAN, a tam jsou volby jak pro IPv4, tak pro IPv6 a stejně tak ta deklarace těch hostů. Mně tady ta Wi-Fi nějak vypadává, takže už to se zaseklo. Mohl by si taky připojit přes ten drát místo té Wi-Fi. Já jsem vlastně přes drát, no to je jedno. Vlastně ta je obecná, je tam deklarace jak MAC adresy, tak IP adresy, IPv6 adresy, DUIDu, všeho. To znamená, že teoreticky by to mělo fungovat a pokud to nefunguje, tak je to bug. Jo, ale obávám se, že pokud to je bug, tak už je vydání venku, takže už to nikdo nespraví a oni by to stejně nespravovali, protože to není klíčová funkce pro vydání, jo, takže bude opraveno někde v tránku. Dobře, děkuju. Tak ještě nějaké další dotazy? Vypadá to, že jsme hotoví, takže už vás nebudeme okrádat o další minuty, které máte na oběd. Mm-hmm.
a pozveme vás teda na další část, kde bude povídat Marek, to už jsem říkal na začátku. Tak přejeme dobrou chuť. Děkujeme.